Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Máme si prohlédnout znázorněný příklad 8 plus 4. 8 červených plus 4 modré, to znamená, že to je 12, to si pamatujeme na co nám to je dobré? Vy to je příklad, který krásně umíme. Vidíme, že 18 plus 4 také obsahuje 8 plus 4. Tady vidíte 8 plus 4. 8 plus 4 je 12. Jenže tady není 8, tady je o desítku více o tuhle desítku více, takže tady je 18 plus 4, čili tady nebude 12, ale 22. 18 plus 4 rovná se 22. 28 plus 4. Zase použijeme 8 plus 4, rovná se 12. Vidíme ale, že předtím máme další dvě desítky, takže 28 plus 4 bude 32. Rozumíme? Zkusíme se podívat na číselnou osu. Jaký příklad použijeme? 8 plus 6 rovná se 14, takže 28 plus 6 rovná se 28 plus 6 rovná se 34. Vidíte, bez dva. Jedeme dál. 27 plus 5. V duchu si řeknu 7 plus 5 rovná se 12, takže 27 plus 5 rovná se 32. 25 plus 9. 5 plus 9 rovná se 14, takže to bude 25 plus 9, 34. Tak zkuste. 29 plus 3. 29 plus 3, 32. 6 plus 5, jednoduchý příklad, to je ten, který třeba používáme. 27 plus 6, 27 plus 6. Řekli jste 33, rozumíte, takže se puste do cvičení a pokud máte interaktivní tabuly anebo přístup k tomuhletomu programu, tak si to můžete zde procvičovat.